zříceninu hradu najdeme v malé obci, která leží v údolí Zákulanského potoka severozápadně od Prahy. Kdo a kdy tento hrad postavil, není jí známo. Někdy ve 13. století tady sídl rytíř Sukorát, který měl pohlednou dceru Juliánu. Mnoho rytířů sem tehdy přicházelo, aby tu v turnajích nejen sklidili slávu pro sebe, ale i dobili obdiv i srdce krásné dcery hradního pána. Marně však žádali o její ruku a pokoušeli se získat její náklonost. Juliana si nelibovala v rytířských hrách, nerada se strojela v bohatý a přepichový šat, proto si ráda vyjela na koni z hradu do údolí Zákulanského potoka. Tam opodál v hustých olšinách vesele klapal neveliký, ale úhledný mlýn. Před mlýnem stával a na příjezd krásné Juliány čekal mladý černovlasý mlynář. Líbil se rytířově dceři a ona jemu neméně. Bohužel chyběl mu hrad i erb, bez nich se nemohl odvážit požádat rytíře o jeho dceru. Ale mladí lidé si nepřipouštili tyto starosti, spokojili se s tím, že mohou spolu prožít několik šťastných chvilek. Rytíř Sukorát si nevěděl rady se svou neposlušnou dcerou, proto dal zavolat na hrad babu jménem Filemóna, hadačku, která se vyznala v kouzlech. Měla v dívčině srdci vzbudit lásku k některému z rytířů. Hadačka dala dívce pít odvar z čarovných bylin, její kouzla však nikterak nepomohla. Zkušené oko stařeny brzo uhádlo, že příčina dívčinu odporu vězí jinde. Potají Juliánu sledovala a jednoho dne vešla do komnaty hradního pána. Netrestejte, pane milostivý, starou bábu za to, že vám nese neveselou novinu. Nepomohlo mu je čarování, neboť pana Juliána již dávno svoje srdce mlynářskému mládenci zadala a jeho tajně miluje. Jak rytíř uslyšel o mlynářském synu, zbrunátněl v obličeji a silná pravice mu sjela bez díky na jílet těžkého meče. Naštěstí byl mlynář svobodný člověk, jehož nemohl rytíř potrestat. Za to však všechen hněv otce postihl nebohou Juliánu. Jal jí vsadit do vězení, z něhož se ani na krok nesměla hnout do doby, dokud se mlynářova syna nezřekne. Mlynářovi naštěstí nezůstal její osud utajen. V mysli se mu vynořil smělý plán. Za noci se vypravil k hradu pod okno komnaty, v níž byla dívka uvězněna, a smluvil se s ní, že zítra přijde zas a z vězení vysvobodí. Jen aby motous přichystala, po něm přitáhne k sobě pevný provaz a upevní ho v okně, aby po něm mohl vyšplhat vzhůru. Prolomí v okně mříž, a jakmile se dostanou dolů, utečou spolu na dobrých koních. Jak se domluvili, tak také druhý den provedli, šťastně vsedli na koně a rozjeli se k jihu, aby si v dalekém cizím kraji našli nový domov. Když jim hrad již zmizel za zády, úzkost je opustila. Ustáli v klusu, přivázeli koně ke stromům a usedli vedle sebe do měkkého mechu, aby si odpočinuli. Už se chystali jet dále, když se ozval na cestě dusot konských kopyt. Plni zlé přetuchy spěchali ke svým koním. Avšak dříve, než se ocitli v sedle, zastoupil jim rytíř Sukorát cestu. Namířil pistoli na svou dceru, padla rána a Juliána se skácala k zemi. A když se mlynář sklonil, aby svou umírající milenku uložil na lůžko z mechu, byl i on zasažen novým výstřelem ukrotného otce a klesl na zem vedle Juliány. Od těch dob se na hradě začala zjevovat bílá paní, až rytíř Sukorát trýzně výčitkami svědomí opustil svůj hrad. Vedle hrobu obou milenců si zbudoval poustevnu a v lítosti nad svým černým skutkem tu dokonal život.